Ahoj všichni, já vám přeju hezký odpoledne, vítám vás u dalšího mixéru na Očku. Dneska spolu budeme trávit další 2 hodiny. Další 2 hodiny budu poslouchat hlavně já vás a vaši muziku, o kterou si dneska budete volat a taky budete psát SMSky, abychom věděli, čím ty 2 hodiny vlastně naplnit. A budete si přát nějaký song, tak na vás samozřejmě čekají i dárečky. Já vám dneska můžu třeba nabídnout tady poukázku do 5D kina, pokud byste tam chtěli vyrazit, to je v Praze na Harfě. Je to neskutečný zážitek. 5D je zkrátka něco víc než 3D, to si asi dokážete spočítat. No a potom tady pro vás mám, pokud byste chtěli, taky jednodenní skipasy do Rokytnice nad Jizerou. Takže pokud byste měli chuť na lyže anebo na snowboard, tak i tohle to můžete vyzkoušet. No a čím začínáme, tak to je samozřejmě první vzkaz, který nám přišel na internet. A já vám hned řeknu, co si budeme hrát. Píše Joe Black Krvelačný. Ahojky, můžete zahrát prosím od Britney Spears Criminal, bylo by to pro moje nejlepší kámošky Míšu, Káč, Denny a Terry. Mám vás, holky, moc rád, Joe. Tak já myslím, že nemusíme vůbec nic dodávat a půjdeme hned na to. Tady máte Britney Spears jako váš první tip.